Dobrý den, přátelé. Včera bylo pondělí a dnes je úterý a protože je pár vteřin po šesté podvečerní, je tu pro vás připraveno pokračování včerejšího monitoru, zvané Co se nevešlo do včerejšího monitoru. Tak pojďme na to. Začneme portálem Global Research. Kurt Nimo Substak mrtvý muž kráčí. Dny Substaku jsou sečteny. Platforma pro zasílání e-mailových zpráv je stále častěji napadána na posledy organizací ADL. Tato organizace 3. dubna napsala, že Substak nadále přitahuje extremisty a konspirační teoretiky, kteří stránky běžně využívají k tomu, aby profitovali z šíření antisemitismu, dezinformací a nenávistných projevů. Nejnovější salva ADL proti prvnímu dodatku se shoduje s úsilím kongresu dále omezit svobodu pomocí drakonického zákona Restrict. Existuje řada tweetů, které vystihují nejnovější ohrožení svobody, ale společnost Substack již neumožňuje vkládání tweetů, a to díky absurdní roztržce ega mezi generálním ředitelem společnosti Substack Chrisem Bestem, a šéfem Twitteru Elonem Muskem. Zákon Restrict se tváří jako reakce na TikTok a Čínu. V rozporu s touto propagandou bude sloužit především k hygienizaci internetu a potlačení a kriminalizaci všech projevů, které se odchylují od narrativů USG. Restrict Act dokončuje svržení americké ústavy, píše Paul Greg Roberts – jeho cílem je umlčet veškerý nesouhlas s oficiálními vysvětleními. Pravda je kriminalizována. Pravda a lži budou vládnout bezvýhradně a nespochybnitelně. Matrix bude dokončen. Conor O'Keefe píše pro Mrs. Institute. Díky vágnímu znění dává návrh zákona vládě velkou volnost při definování toho, co lze považovat za nezákonné informace. Již jsme byli svědky toho, jak vládní úředníci a jejich přátelé v médiích spojují argumenty proti establishmentu se zahraničními dezinformacemi. Dokonce již falešně označili přesné zprávy za zahraniční dezinformace. Není těžké si představit, jak titíž lidé využívají pravomoci, které jim zákon Restrict svěřuje, ke kriminalizaci některých nesouhlasných názorů pod záminkou kontrarozvědky. Poslední rána vyčerpanému protiválečnému hnutí. Vrcholným propagandistickým úspěchem další fáze autoritářské kontroly svobody slova je teatrální zásah zásahové jednotky Svat proti 21-letému patolízalovi Jacku Tajkserovi, nízko postavenému leci Národní gardy, kterému se podle deníku Washington Post nějakým způsobem podařilo dostat k přísně tajným dokumentům CIA a ministerstva obrany. To je velmi nepravděpodobné, ale zaslepená americká veřejnost je běžně krmena nepravděpodobnými lžemi, přeháněním a zamlčováním ze strany americké vlády a jejich korporátních propagandistických médií. CNN popisuje událost jako pečlivě připravené začení a já bych s tímto hodnocením souhlasil, i když ne jako výsledek Bidenovy administrativy, která se snaží zadržet únik citlivých informací. Teatrální zatčení pana Tajxery je propagandistickou akcí, jejíž cílem je podpořit další likvidaci disentu a promazat půdu pro přijetí zákona Restrict. Washington Post má zdokumentovanou historii spolupráce se CIA při šíření propagandy, takže když se dozvíme, že noviny psali o přítomnosti problematického obsahu na substaku a upozorňovali na jeho využívání šířiteli nepravdivých informací, podle ADL víme jistě, že substak bude postaven na nohy. Více o ovládnutí médií CIA najdete v článku CIA a TIS Kléra a Alexandra Cockburna. K tomu přidejte zákon o digitálních službách a jedná se o nejnovější nastupující soubor pravidel EU v oblasti technologií, který jim ukládá vymítit nelegální obsah na všech platformách, včetně gigantů sociálních médií, jako jsou Facebook, Instagram, TikTok a Twitter. Patří mezi ně rychlé odstraňování označeného nezákonného obsahu, včetně nenávistných projevů, uvedl loni v říjnu server Politico. Korporátní propagandistický kanál spojoval nenávistné projevy, to jest projevy odporující státnímu narrativu s dětskou pornografií a teroristickými videi. Podle serveru Slate zákona o digitálních službách, Digitální Service Act, Ačkoliv byl napsán s cílem chránit obyvatele EU, téměř jistě povede k tomu, že firmy provozující sociální média změní své politiky moderování po celém světě. Díky DSA tak bude EU fakticky dělat to, co první dodatek údajně zakazuje naší vlastní vládě regulovat redakční úsudky platform sociálních médií, na nich spolu američané komunikují. Čelisti autoritářského svěráku se utahují. V blízké budoucnosti bude ukončena možnost vyjádřit svůj názor, pokud bude v rozporu s oficiálními vládními narrativy. Všechny cesty k vyjádření názoru budou například státu přísně monitorovány, moderovány a cenzurovány. Majdnova administrativa zvažuje rozšíření způsobu monitorování sociálních sítí a čatů poté co americké spravodajské služby nedokázaly odhalit tajné dokumenty Pentagonu, které po několik týdnů kolovaly po internetu, uvedla 12. dubna stanice NBC News. Administrativa se nyní snaží rozšířit okruh internetových stránek, které zpravodajské agentury a orgány činné v trestním řízení sledují. Nepochybně sem bude patřit i Substack, Jedna z posledních zbývajících platform, kde je přípustná svoboda slova projevu bez těžkopádných zásahů státu a úzce zaměřené a vysoce spolitizované cenzurní agendy ADL a dalších organizací bojujících proti prvnímu dodatku. Prostřednictvím SK Front News Info se podíváme na Ukrajinu. Medvečuk žádá tribunál kvůli Zelenskému. Mezinárodní soudní proces s režimem ukrajinského prezidenta Volodymyra Zelenského podobný norimberskému vojenskému tribunálu pomůže zabránit jaderné válce. Tento názor vyjádřil ukrajinský opoziční politik Viktor Medvečuk v článku pro server IFRU zveřejněném 17. dubna, tedy včera. Podle Medvečuka by státy, které si nepřejí opakování tragédie Německa minulého století a dnešní Ukrajiny na svém území, měly spojit své síly a uspořádat proces po vzoru Norimberského mezinárodního vojenského tribunálu a dát tak právní rámec pro jednání zločinů zelenského režimu, jeho předchůdců a patronů. Podle Medvečuka takový proces zabrání reinkarnaci nacizmu v jiných zemích pouze společným úsilím vyléčením Ukrajiny z hnědého moru, nacizmu, vyvozením závěrů z jeho příkladu a potrestání vyníků se lidstvo bude moci vyhnout jaderné apokalypse, k níž může planetu dovést další Hitler, prosazující ve své politice misantropické myšlenky nacizmu, řekl. Podle Medvečuka v letech 2005 až 2022 západní politici a zpravodajské služby s pomocí kompradorských elit transformovali masové vědomí ukrajinského lidu a učinili z něj poslušný nástroj svých geopolitických ambicí namířených proti Ruské federaci. To podle Medvečuka umožnil rozdělit jednotný lid, který ještě včera žil v jednom státě a přivéz ho k občanské válce v Donbasu. Politik vyjádřil názor, že za prezidentství Volodymyra Zelenského se Ukrajina definitivně změnila v neonacistický stát. Byl to Zelenský a jeho přisluhovači, kdo zcela zničil základní práva a svobody Ukrajinců zakotvené v ukrajinské ústavě a v mezinárodních právních aktech zúraznil. Podle Medvedčuka přestala být Ukrajina suverénním demokratickým modelem právního státu a změnila se v kolonii západu. Poznamenal také, že režim, který dnes na Ukrajině vládne, se nachází ve stejné agónii jako Hitlerův režim v dubnu 1945 a jeho kolaboranti si již hledají nové pány. Ale jejich cesta, hojně zalévaná slzami a krví lidí Donbasu, Posetá smrtí tisíců Ukrajinců a Rusů musí skončit, stejně jako jejich ideologičtí inspirátoři a učitelé z třetí říše, podle jejich vzorů byla nacistická diktatura na Ukrajině vybudována, dodal politik. A teď na skok do Francie. Defence a značka HS. Makrone, Macrone, ty špatně dopadneš. Takhle proti našim americkým zachráncům? Víme přece, jak nám ve všech směrech pomáhají, jak nás například zachránili proti trvalému politickému vydírání levným ruským plynem a ropou, které spočívalo v tom, že jsme dlouhodobě objednávali a rusové levně dodávali. Celá desetiletí jak jsme to jenom mohli dopustit používat levnou elektřinu, levně topit. Bez výčitek svědomí kvůli pochybné morálce levných energií z Ruska. Naštěstí nás EU přivedla na správnou cestu tím, že nás donutila vyměnit ty EE levné ruské zdroje za mnohem sympatičtější a především morálně mnohem kvalitnější plyn z USA. USA totiž nikdy nezačaly s nikým válku nikdy neokradli žádnou zem, takže jako zdroj a spolehlivý dodavatel čehokoliv jsou absolutně bezúhonné. Například nám pohotově slíbili jejich vlastní LNG, který se sice bude muset dopravovat tankery přes oceán, takže bohužel je a trvale bude o něco dražší než ten ošklivácký ruský plyn z potrubí. Schodou okolností bylo ruské plynové potrubí v kritickém termínu vyhozenou z dozduchu, Respektive do moře, čímž byl díl mezi EU a USA spečetěn na věky věků a nikdy jinak. Ať to stojí, co to stojí. Amen. Neměli bychom zapomenout ani na to, jak nás americké farmaceutické koncerny zachránili před kompletním vyhnutím tím, že nám velmi vřele doporučili s pomocí nových VHO zákonů a směrnic. Nákup jejich vynikajících vakcín proti covidu. Pevní soudní procesy kvůli katastrofálním vedlejším účinkům těchto skvělých vakcín budou například v Německu zahájeny od 29. dubna letošního roku. Obrovské miliardové dluhy za jejich nákup i za poškozené zdraví budou zřejmě splácet ještě naše děti. A ty makrone si dovolíš navrhnout Evropě distancovat se od Spojených států víc samostatnosti a nezávislosti v zahraniční politice týkající se například postojů vůči Rusku nebo vůči Tajvanu? No to si teda dovolil hodně. Navíc potom, co naše špičková politická garnitura, vedená dvěma svetry, navštívila Tajvan a ukázala té zléčině jasně, jak si z ní nic nedělá. Prostě hrdinové tak se dělá správná politika, kterou jistě ocení hlavně naši noví přátelé ve Washingtonu. Aby viděli, že proti Číně nestojíme sami, elitní pražská vládní garnitura je kdykoliv podpoří. Klesající vývoz našich výrobků do Číny přitom nikoho nezajímá. A za těchto okolností někdo zcela vážně navrhne Evropě spolupracovat s Čínou nebo s jinými zeměmi bez povolení USA. No, ty to asi pěkně schytáš, Emanueli. I za to, že tebe si v Pekingu oprašoval od rána do večera, ale se madame von der Leyen prostě a jednoduše vyběhnul. Smiley potlesk. To jsme teda fakt zvědaví, jak dlouho ti to odhodlání vydrží. Teď velice krátce z Lotyšska a Estonska. Lotyšsko začne v prosinci deportovat ruské občany za neznalost lotištiny. Oznámil to Úřad pro občanství a migraci. Připomeňme, že ruští občané pobývající v Lotyšsku musí od 1. září složit státní jazykovou zkoušku. Mluvčí ruského ministerstva zahraničí Mária Zacharová označila tuto situaci za odporný pokus při řešení ruské otázky a slíbila, že nenechá deportované krajany bez podpory. A v Estonsku zase nová vládní koalice vedená reformní stranou, v jejím čele stojí premiérka Kaja Kalasová, projednává otázku zbavení občanů Ruska a Běloruska volebního práva v místních volbách. Podle samotné Kalasové je to plánováno pouze na dobu trvání války a, jak říká, nejedná se o trvalé zbavení občanských práv, ale pouze o pozastavení. Estonské úřady zároveň dokončují proces úplné likvidace výuky v ruském jazyce. Od roku 2024 bude na základě rozhodnutí předchozího kabinetu nejprve předškolní a poté školní vzdělávání zcela převedeno do estonštiny. Podle Kalasové to poslouží k posílení estonské sebeobrany, neboť všichni obyvatelé budou existovat v jednotném jazykovém prostředí. Já jen dodám, respektive položím otázku. Jak pak je to u nás? U nás je taková svoboda, že ukrajinské děti, které u nás nastoupí do školy, se česky povinně učit nemusí, ba dokonce se česky nemusí učit vůbec. Takže jak to dopadne? Odpovězte si každý sám. Ještě jednou tu mám SK News Front, s nímž se podíváme do Velké Británie. Daily Mail Velká Británie požaduje přísnější kontrolu ukrajinských uprchlíků. Obyvatelé Spojeného království vyzvali k pečlivé kontrole životopisů ukrajinských uprchlíků poté, co se stali obětí podvodů a krádeží ze strany v uvozovkách hostů. V neděli 16. dubna o tom informoval list Daily Mail. Bytové se obávají, že někteří uprchlíci zneužívají sociální systém a žádají odávky, i když ve skutečnosti nejsou finančně omezeni, uvádí se v článku. Podle novin lidé, kteří se při pomoci uprchlíkům setkali s negativními zkušenostmi, vytvářejí internetové komunity, aby se podělili o své příběhy, hlásí například krádeže pokusy o prodej nelegálního zboží nebo nákup falešných dokladů, včetně víz a řidičských průkazů. Někteří uprchlíci navíc stají skutečné údaje o svých příjmech, aby mohli dostávat dávky a platby. Členové těchto skupin nepopírají, že mnoho Ukrajinců potřebuje podporu a jsou připraveni pomoci těm, kteří skutečně potřebují. Považují za důležité oddělit poctivé lidi, kteří se ocitli v obtížné situaci od těch, kteří se na pozadí krize snaží vydělat peníze. Neexistují žádné důkazy o tom, že by značný počet ukrajinských uprchlíků defraudoval sociální systém, ale v případech, kdy dochází ke zneužívání finančních prostředků, se snažíme takové případy identifikovat, uvedla britská vláda. 7. března oznámila britská ministrině vnitra Svela Bavermanová svůj záměr zavést omezení počtu uprchlíků, kteří mohou během roku vstoupit do země. Přijetí takového zákona by podle ní vytvořil žádný systém, v němž by do Británie každoročně vstupoval přísně regulovaný počet uprchlíků a to pouze bezpečnými a legálními cestami. a počase tu zase máme Jana Campbell. Kultura výživy jako základ moderního humánního ekonomického modelu. V době plné nejistot strategických šoků, beztrestného podvádění většiny společnosti elitami, centralizovaného vlastnictví zdrojů základních potravin, výroby energie, distribuce, financí a unifikace, včetně kultury stravování, je velmi obtížné dělat jakékoliv předpovědi, je to jako předpovídat počasí. Dnes je objektivně nutné rozšířit intenzitu koncepcí, jejíž realizace není možná bez podpory společnosti, politických změn a především bez zásadní změny vzdělání a přístupu samotného člověka k fotosyntéze. V názvu uvedený humánní ekonomický model lze realizovat na regionální úrovni. Hlavními podmínkami pro jeho realizaci jsou vzdělávání jednotlivců o různých kulturách a civilizacích, přístup k fotosyntéze s jejím rozhodujícím významem pro život na planetě Zemi, intuitivní chápání entropie jako míry neurčitosti systému a znalost osobních skutečných potřeb jednotlivce. Entropický pohled na koncepční řešení hlavních problémů modernity již na univerzitní úrovni umožňuje formulovat řadu odpovědí na otázky, které dnešní vlastnická a politická elita společnosti veřejně nepokládá. Takové chování nepatené menšiny nelze ve vysoce rizikové demokratické společnosti, jakou ta naše je, zásadně ignorovat. Je to důležité i proto, že demokratický systém, stejně jako příroda sama, se vyznačuje decentralizací a kolektivním principem. Již krátký exkurs do historie umožňuje konstatovat, že již ve 13. století se v různých civilizacích Eurázie vyvinuly formy podobné těm, které se objevily o 500 let později. Evropa měla politicky roztříštěná křesťanská království, Blízký východ a Afrika žili v rámci islámských politických říší. Čína byla stejně jako dříve politicky nezávislá. Indie spolu se svými kulturními zvláštnostmi a zvláštním obyvatelstvem vytvořila relativně tolerantní směs kultur a náboženství. Na první pohled by se zdálo, že je vše jasné, pokud jde o rozdílnost světů. Hlubší pohled na strukturu těchto civilizací však odhalí řadu společných rysů, mezi nimiž je i jeden, který je součástí krátké úvahy o moderním humánním ekonomickém modelu, agrární hospodářství a místní faktor. Aniž bychom brali v úvahu řadu výjimek a rozdílů mezi civilizacemi, můžeme konstatovat, že v Evropě dominoval římský katolicismus. Na Blízkém východě a v Africe islám, v Číně konfucianismus a buddhismus, v Indii hinduismus, islám a buddhismus. Jaká je situace v dnešním světě a jak si v této situaci stojíme my, když pojmy kultura a civilizace jsou nesporně propojené a vzájemně závislé? Pokud předpokládáme, že hlavním zdrojem života je potrava a teprve poté zásoby energie, pak je v tomto kontextu role slunce a fotosyntézy pro náš život nepopiratelná. Bez nich by na planetě nebyl vůbec žádný život. Obyvatelstvo naší planety představuje přibližně 0,5% celkové biomasy planety. Taková menšina však potřebuje nejméně 24% celkové energie produkované fotosyntézy na planetě, aby mohla přežít při naší současné vysoké životní úrovni. Toto v uvozovkách minimum se stalo nemilosrdným monstrem pro spotřebu energie. A pokud se nezmění naše chování a paradigma, budeme v blízké budoucnosti potřebovat podle ne zcela pesimistických výpočtů 50 veškeré energie získané fotosyntézou na planetě. Při takovém trendu už nebude nutné ptát se, co jsme to provedli a jakou budoucnost mohou očekávat nové generace lidstva. Tyto otázky jsou procesní a zcela jiné kvality a mohou vznikat automaticky. K pochopení rozdílu ve smyslu není nutné univerzitní vzdělání. Škola života bude nesrovnatelně těžší a přísnější než jakákoliv škola, kterou jsme dosud znali. Vzhledem k tomu, že potraviny vznikají fotosyntézou a světová populace podle statistik FAO, což je Organizace OSN pro výživu a zemědělství, potřebuje energii, je samozřejmé, že dnešní centralizovaná výroba potravin je velmi neekonomická. Protože žijeme ve složitém společenském systému, musíme předpokládat, že i ostatní části tohoto systému logistika, distribuce, výzkum a další jsou dnes a budou v budoucnu neekonomické. Toto tvrzení podporují následující fakta. Při celosvětové populaci přibližně 7,5 až 8 miliard lidí Již nyní vyrábíme dostatek potravin, abychom uživili přibližně 12 miliard lidí. Zároveň více než miliarda lidí trpí hladem a ještě více jich trpí cukrovkou a dalšími patologickými stavy, jejíž léčba je nákladná. Kromě toho se například Spojené státy potýkají s více než 20 tisíci tunami denně, Itálie s více než 4 tisíci tunami potravinového odpadu o dalších státech se nezmiňují. Problém je, potravinový odpad se spíše ničí, než aby se likvidoval. Vzhledem k tomu, že centralizovaná výroba vyžaduje obrovské množství energie, nelze hovořit o pozitivním příkladu technologického rozvoje a pokroku v mechanizme řízení, ale spíše naopak. Centralizovaná výroba potravin je příkladem cesty k bankrotu, neadekvátních manažerských metod řízení technologických procesů a přírodních a lidských zdrojů. Čtenářům a posluchačům doporučuji materiály projektu Terra Madre. Projekt združuje cirka 6 000 združení ve 132 zemích. Úspěch projektu Slow Food, který vytvořil Karlo Petrini, má podporu ekonoma Jeffreyho Rifkina, profesora ekonomické školy ve Spojených státech v Penzylvánii. Kromě toho existuje možnost shlédnout video Dialog Petriny Rifkin na téma energie potravin a demokracie v italské rozhlasové televizi Republika. Navzdory těmto úspěchům nelze na západě reálně očekávat, že by se podstata současného systému ekonomického modelu v dohledné době dobrovolně změnila. A teď něco z kultury a nejen z ní. Mám tu CZ 24 News. 18 milionů pro bolka polívku, pro boha za co? Těžko se mi komentuje. Kumštíři vždy hráli pro hradní pány, pokud dobře dostali zaplaceno. Koukám jak za 30 let ztratila kulturní branže prestiž tím, jak se mnozí zaprodávají z politiky a vyvdávají různá prohlášení, pronesl v rozhovoru s moderátorkou Janou Bobošíkovou muzikálový producent a spolumajitel divadla Broadway Oldřich Lichtenberg a ukazoval na ty, kteří žijí z dotací s pozdechnutím, že lidé již házejí každého z kultury do jednoho pytle. Vždycky kumštíři objížděli hrady a hráli pro ty hradní pány. zazněl v rozhovoru poté, co Bobošíková nadnesla téměř 18 milionové dotace pro divadlo Bolka Polívky. Velkou vlnu nevole nejen u většiny občanů, ale i v umělecké branži v uplynulých dnech vyvolal návrh ministra financí Zbyňka Stanjury, který vyzýval, aby se ustanovila na místo současných tří pouze dvojice sazeb DPH. Návrh, o němž se chystají vládní strany jednat, počítá s tím, že by se DPH u potravin a nealkoholických nápojů i v Česku mohla trvale snížit ze současných 15 na 14% a zdraží obří paleta dalších nezbytných statků. Ministerstvo financí plánuje přesun ze současné 10% sazby DPH do 21% sazby u ubytovacích služeb, vodného a stočného, tepla, opravy obuby, kožených výrobků a kol a také u sportovních a kulturních akcí. Zvýšit DPH z 10 na 14% pak chce ministerstvo například u léků, veřejné dopravy, stavovacích služeb, knih, novin a časopisů a bezlepkových výrobků. Lichtenberg v pořadu, aby bylo jasno, potvrdil, že se v kulturní sféře Stanjurovi návrhy nesetkali s řeným přijetím a sám je posléze taktéž kritizoval. Ono není nejhorší to DPH, to nejhorší je, že se opět rozevírají nůžky mezi veřejně podporovaným sektorem a soukromým sektorem. Pronesl s tím, že mnohým kulturním institucí, včetně například městských divadel, se změna DPH netýká, jelikož DPH neodvádějí, kdežto soukromé kulturní instituce zvýšení DPH u vstupenek do kin, divadel a na koncerty ze současných deseti na 21% pocítí. My nejsme konkurenceschopní. Nemůžeme celé náklady přenést na diváka, to prostě v žádném případě nejde. Abychom v tuto chvíli zdražili o 11% vadímu, nechápe také, proč dosud mají veřejné kulturní instituce odlišné parametry. Lidé při všem z kulturní branže v diskuzích často dávají facky, ty by podle něj však měli směřovat jen k určité části lidí z kultury. Ty facky nepatří nám, ty patří tomu systému a veřejným institucím. Ty hospodaří říkávalo se, tureckým hospodářstvím s obrovskými rozpočty a žijí s dotací mu. Případné zavedení změn DPH by prý mohlo být pro jeho divadlo až likvidační a mělo by i mnohem širší dopady. To o DPH není rozhodnutí ekonomické, to je rozhodnutí politické. Tady si musí naše vedení říct, zda li chce, abychom se vzdělávali ve školství a kultuře nebo abychom krněli a pili lahvový pivo doma, nešetřil vládu, která podle jeho mínění tíhne k populistickým a nekompetentním rozhodnutím, za něž mají nyní platit umělci a lidé působící v kultuře. Sám by prý preferoval, kdyby se zvýšila spíše daň z příjmů a nikoli nepřímé daně jejich růst povede i k dalšímu zvýšení současné inflace. Bobošíková následně vytáhla i téma 18 milionové dotace pro divadlo Bolka Polívky, která podle kritiků mohla mít souvislost s hercovou předvolební podporou ODS, kdy si naklonil přízeň brněnské primátorky Markéty Vaňkové. Bobošíková v té souvislosti jmenovala i podporu Polívky vyjádřenou prezidentu Petru Pavlovi. Mně se to těžko komentuje, protože jsme s Bolkem kamarádi a upřímně mu jenom závidím 18 milionů, které jeho divadlo dostalo. Ale co bych vám řekl? Vždycky kumštíři objížděli hrady a hráli pro ty hradní pány. Když hráli dobře, tak dostali štědře zaplaceno a když hráli blbě, tak byli vybičováni a vyhnáni z toho hradu. Vyjádřil se k věci Lichtenberg a vrátil se ke svým slovům o tom, kam se jeho branže dostala za 30 let kupčení s mocnými. Vše se prý akorát umělcům následně vrací nepřízní u lidí. A na řadě je CZ24 News. Mezinárodní měnový fond spouští novou globální měnu zvanou UMU konstruovanou k monitorování všech transakcí. Autorem článku je Baxter Dmitry. Mezinárodní bankovní elita právě spustila novou globální měnu, ale 99% obyvatel světa nemá ponětí, co se právě stalo. DCMA, globalistická organizace, jejími členy jsou suverénní státy, centrální banky, Komerční banky a spořitelny a další finanční instituce tento týden na jarním zasedání Mezinárodního měnového fondu 2023 potvrdila spuštění mezinárodní digitální měny CBDC. Podle Mezinárodního měnového fondu je tato CBDC konstruována tak, aby zajistila bankovní regulace a monitorovala všechny transakce touto mezinárodní monetární jednotkou UMU, rovněž známou jako Unicoin, se symbolem U, U s přehlasováním, lze provádět transakce při jakémkoliv legálním vyrovnání jako prostředek směny a lze ji konfigurovat, aby fungovala podle předpisů Centrální bank v každé konkrétní jurisdikci. Výkonný ředitel DCMA a hlavní architekt UMU Darel Hubbard řekl, že UMU posílí mezinárodní monetární systém a pomůže Mezinárodnímu měnovému fondu dosáhnout jeho stanoveného mandátu poskytnout svým členským státům ekonomickou a finanční stabilitu. Umění hru v tom, jak se provádí přeshraniční platební transakce a zmírňuje rizika sezónních a systémových devalvací místních měn, řekl Hubart. Co je Unicoin a jaké jsou jeho důsledky? Digitální měny centrálních bank jsou letos horkým tématem. V říjnu má Evropská centrální banka dokončit svou studii digitálního eura. Tento týden oznámila Bank of England, že chce, aby její CBDC tým potenciálně udělal Bitcoin. Tento týden také Švédsko publikovalo třetí kolo své pilotní zprávy o vlastní e-kroně. Podle PINC umuje legální peněžní komodita, kterou lze provádět jakékoliv legální obchodní transakce měnových vyrovnání a funguje jako CBDC k zajištění bankovních regulací a k ochraně finanční integrity mezinárodního bankovního systému. Banky mohou k peněžence digitální měny UMU připojit SWIFT kódy a bankovní účty a provádět transakce přes hraničních plateb branami digitálních měn, jako je SWIFT. S odkazem na platební systém SWIFT při provedení. To uživatelům umožní obejít systém korespondenčního bankovnictví za nejlepší cenu velkoobchodních směných kurzů a s okamžitým vyrovnáním v reálném čase praví se v prohlášení. Prohlášení DCMA poukazuje na komentáře finančního poradce Mezinárodního měnového fondu Tobiase Adriana který má vizi mnohostranné platformy, která by mohla vylepšit přeshraniční platby spolu s transakcí cizích měn se sdílením rizika a obecně i finančních dohod. Výkonný ředitel DCMA Darel Hubbard řekl, že spuštění umuje přesné řešení vize, jakou má Mezinárodní měnový fond. Tento orgán uvedl, že UMU je přijetím globální lokalizace architektury veřejného monetárního systému a lze ho konfigurovat tak, aby splňoval předpisy centrálních bank v každé konkrétní jurisdikci. Ke spuštění dochází během vyhrocené debaty o CBDC ve Spojených státech. Minulý měsíc guvernér Floridy Ron DeSantis a texaský senátor Ted Cruz navrhli zákazy používání takových měn. De Santis, o něm se často mluví jako o možném prezidentském kandidátovi roku 2024, navrhl legislativu, která by zakázala používání federálních a cizích CBDC jako peněz a vyzval i ostatní státy, aby se přidali se stejným zákazům ve svém uniformním obchodním zákoníku. O dva dny později, Navrhl Kruz zákon, který by federálním rezervám zakázal vývoj CBDC přímo pro spotřebitele. A nyní se podíváme na Facebook doktora Ivana Davida. Pro úsporu CO2 obětujeme vše, včetně ptáků. V posledních deseti letech bylo v Severní moři postaveno mnoho větrných elektráren s cílem snížit emise CO2 a zpomalit změnu klimatu. Jsou však extrémně škodlivé pro život ptáků. Třeba potápka Rudokrká se vyhýbá větrným parkům jako příslovečný čert kříži. Potápka Rudokrká je vodní pták, na kterého staří galové spoléhali při předpovídání počasí. Nová studie nyní ukazuje, že se tito ptáci vyhýbají pobřežním větrným elektrárnám v severním moři natolik, že jejich počet v bezprostřední blízkosti dramaticky klesl. Studie zveřejněná ve čtvrtek v časopise Scientific Reports se zabývala tím, jak se změnil počet ptáků od doby, kdy bylo v jihovýchodních vodách Severního moře postaveno 14 větrných elektráren. Pomocí dat schromážděných z letadel a digitálních leteckých snímků v březnu a dubnu každého roku vědci zjistili masivní úbytek potápek rudokrkých od roku 2010 do roku 2017. Studie ukazuje, že celková populace téměř 35 tisíc potápníků, včetně potápek rudokrkých, na pozorovaných místech klesla po vybudování větrných elektráren téměř o 30%. Všem 14 větrným elektrárnám se ptáci vyhnuli, přičemž jejich počet klesl o 90% v zóně 1 kilometru a o polovinu v okruhu 10 kilometrů, to nás hodně znepokojuje, říká Stefan Gard, spoluautor studie a profesor mořské ekologie na univerzitě v německém Kielu. I když uznáváme naléhavou potřebu obnovitelné energie, čelíme problému, že větrné farmy přinášejí mořským ptákům jen malý užitek. Mořští ptáci jsou vystaveni vysokému riziku smrtelných kolizí a ztráty přirozeného prostředí. Severní moře je v centru dilematu, kterému čelí politici v důsledku toho, že se rozhodli zachránit planetu před CO2. Na jedné straně je domovem rozmanitého mořského života, na druhé straně však bylo vyhodnoceno jako zásadní pro boj proti změně klimatu. V loňském roce se Německo, Belgie, Dánsko a Nizozemsko zavázali instalovat do roku 2050 v Severním moři téměř 150 gigawatů větrné energie. Vzhledem k negativním vlivům větrných elektráren na život ptactva je třeba v dohledné době očekávat protesty ochránců zvířat a ochránců přírody. Představte si toto. Ekologičtí aktivisté bojující o záchranu ptactva jsou ve zbrani proti větrným turbínám v lajkové lodi zelených aktivistů. Uvidíme, co zvítězí. Zda rozum nebo ideologie. Protože zelení a na ně napojené korporáty hodlají vyhubit, zdá jim záchrany planety všeživé, zdá se. Vysychá třeba německé středohoří Harc, O tom, že na vině by mohly být lesy větrníků spotřebovávající energii větru přinášejícího déšť, se nesmí nahlas ani promluvit. Na vině je jako vždy klimavandl. Muslimové by řekli, je to vůle Aláhova. Zelené náboženství, které nekriticky přijala Evropská unie, je už dogma. Vzdoruje vědeckým poznatkům a žádá po občanech, aby bezmezně věřili klimatickým kněžím. Podle doktora Jana Pokorného ze společnosti Enky všechny minulé civilizace vyschly. Toto jaro je nám zatím milostivé, ale dosud například nevíme, co způsobí narůstající kácení stromů v době, kdy lidé přecházejí od kotlu na plyn na topení dřevem, zejména na venkově. A kdy se staví stále více skladů i domů a betonu v místech, kde dosud byly lesní porosty a skupinky zeleně. Může to být jak sucho, tak povodně, kdy krajina nedokáže při náhlých deštích zadržet vodu. Jak dlouho ještě sneseme zhoubnou formuli klima tedy změny klimatu, zakrývající chyby a komerční aktivity zelených věrozvěstů, kteří používají příznaky změny klimatu ke strašení lidí a získání moci nad nimi ve jménu udržitelného způsobu života, kterého se oni sami, jak ukazují jejich výdaje na sebe, sebeprezentaci a luxusní život, nehodlají zúčastnit. A je tu Nikola Bornová. Děti jako nástroj politické manipulace. Největší zbraní není pistole nebo bomba. Je to kontrola informací. Kontrolovat světové informace znamená manipulovat s každou myslí, která je konzumuje. V moderní západní politice jsou děti používány jako nástroj manipulace velmi často. Přestože naše civilizace už v pokročilé fázi rozkladu a zdravý rodinný život je považovaný za cosi blízkého terorismu, tak pořád ještě mají dospělí lidé určité rodičovské instinkty. Takže, když je někdo přesvědčí, že jsou někde ohroženy děti, vypne jim ten schátelý zbyteček logického myšlení a začnou hystericky podporovat cokoliv, co jim šikovný manipulátor předloží v rámci ochrany dětí. Operaci zneužívající vyfabrikované zkazky o trpících dětech jsme v posledních dvou dekádách viděli už několikrát ať už šlo o miminka, které prý padouši na Blízkém východě vytahovali z postýlek a rozloukali jim hlavičky, celé vymyšleno, nebo o děti, které prý zabíjel a mrzačil naprosto nesmyslný chemický útok od zlého diktátora, celé vymyšleno. Fascinující na tom je i to, že podobné psychologické operace vznikají například s monster, která jsou zaražena až pokrk hluboko v pedofilních kruzích, které obchodují s dětmi a lidskými orgány po celém světě, ale to je na jiný článek. Nedávný absurdní zatýkač na prezidenta Putina byl vydán v podstatě za to, že Rusové plí po tisících unášejí ukrajinské děti do Ruska, kde je násilně převychovávají na zlé Rusáky. Putin je tedy doslova Hitler. Celé je to samozřejmě jen další psychologická operace a úplný nesmysl. Vlastně se dá říct, že realita je přesný opak obvinění. Ve videu níže se můžete podívat na ty trpící ukrajinské děti, co jsou doslova v ruských nacistických koncentrácích. Ve skutečnosti Rusko prostě jen dalo peníze na to, aby ty děti mohly na čas odjet z oblasti stále ještě bombardovaného Donbasu, a pokračovat ve studiu hudby v bezpečí, to je celé. Odvést děti se souhlasem rodičů z válečné zóny je teď tedy válečný zločin. Co je to za absurdnost? Co ale čekat od civilizačního bloku, kde je přání chci mír považováno za projev válečného extremismu, kde je referendum považováno za ohrožení demokracie, a to skutečně? kde krádeže v řádech miliard korun jsou beztrestné, zatímco krádež několika housek bezdomovcem je těžký zločin, kde máte podle potřeby i hodné hákové kříže a znaky SS či lásky plné humanitární bombardování a kde ta nejhorší amorální, pedofilní, psychopatická a někdy i dementní svoloč nejzuřivěji káže o morálce a demokracii. Donbaské děti navíc tyhle tábory mají rády, protože jim umožňují dočasně žít v klidu a bezpečí a studovat to, co milují, třeba hudbu. Odjíždět z Donbasu ale opravdu museli napůl potají, to je fakt. Jenže ono to nebylo kvůli tomu, že by je po tisících unášeli zlí rusácký padouši, ale kvůli tomu, že nacistický režim na Ukrajině považuje odjezd na dětské tábory v Rusku za nebezpečnou kolaboraci s nepřítelem a rodinám těch dětí za to tedy potenciálně hrozí i zabití. Jsme součástí civilizačního okruhu, kde se už naprosto rutině lže, manipuluje, lže překrucuje, lže a pak navrh ještě trochu lže. Krom malých ostrůvků rozumu a skutečné laskavosti je tu všechno odporné a prohnilé. Nevím, jak vám, ale mě už vadit nebude, až se ten náš slavný západ zhroutí do výkalů, které si sám pod sebe za poslední dekáty nastlal. Skoro vše je tu teď totiž ovládáno superbohatými pedofily, psychopaty, genocidními zrůdami, pohrobky skutečných nácků, šílenými nenažranci a retardovanými loutkami. Plány těchto démonů pro obyčejné lidi jsou jen temné a ještě temnější. Tohle si nezaslouží přežít. Musí to chcípnout, abychom mohli začít znovu a lépe. Jen malá poznámka na závěr. Tento článek je doplněn zhruba 13-minutovým videem. A je tu Global Research. Nebezpečné ukrajinské obilí zaplavující Evropu Zdá se, že evropské země doplatí na své pokusy vydělat na levném ukrajinském obilí, které se místo krmení hladovějících afrických zemí přesouvá do docela dobře živené Evropy. Ukrajinské obilí už přivedlo farmáře ve východní Evropě na pokraj bankrotu, ukázalo se také, že je nebezpečné pro své spotřebitele. Slovenské úřady 13. dubna zakázaly na území země zpracování a prodej ukrajinského obilí a mouky z něj vyrobené. Ministerstvo zemědělství a regionálního rozvoje Slovenska uvedlo, že zjistilo mnohonásobné překročení nejvyšší přípustné koncentrace pesticidů. V 1,5 tisíci tunové dodávce pšenice z Ukrajiny, která byla odeslána na výmlad, byla potvrzena přítomnost pesticidu, který není v Evropské unii povolen a má negativní dopad na lidské zdraví. Minister zemědělství Slovenska vysvětlil, že zvýšený obsah rezidují pesticidů potvrdili tři nezávislé akreditované laboratoře. V blízké budoucnosti hodlají úřady schromáždit vzorky veškerého ukrajinského obilí a mouky skladované na Slovensku. Studie na Slovensku potvrdila vyjádření polského ministra zemědělství, který již varoval, že Ukrajina dodává do Evropy obilí pochybné kvality. 7. dubna podle šéfa ministerstva zemědělství Polska Kiev souhlasil s ukončením dovozu obilí do země a nyní pokračuje pouze jeho tranzit do dalších zemí. Nepomohlo to však vyhnout se dalšímu skandálu v zemi. Největší polský list Řečpospolita uvedl, že největší polské mlíny na mouku dostali pod rouškou kvalitního polského obilí to, co bylo technické ukrajinské obilí, které neprošlo potravinářskou kontrolou a bylo určeno ke spalování jako palivo. Ke spálení se posílá pouze obilí, které nelze použít k jiným účelům, Buď je nakaženo prísní, nebo se nevhodným skladováním stalo jedem. V důsledku nebezpečných obchodů ztratili polské mlíny na mouku více než 1,5 milionu zlotých. V březnu rumunský minister zemědělství s odvoláním na hodnocení Evropské komise uvedl, že zemědělci z Polska, Rumunska, Maďarska, Bulharska a Slovenska přišli o celkem 417 milionů eur kvůli přílivu levného ukrajinského obilí na trhy těchto zemí. Polsko a Rumunsko údajně požádali EU, aby vytvořila mechanismus na kontrolu levného obilí z Ukrajiny. Začátkem dubna Bulharsko, Maďarsko, Polsko, Rumunsko a Slovensko Vyzvali Evropskou komisi, aby od nich nakupovala nahromaděné ukrajinské potraviny z humanitárních důvodů. Stěžovali si, že ceny vlastních výrobků klesají, ceny hnojiv a energií rostou. Místní úřady souhlasily, že budou chránit své farmáře. Je možné, že pokračující skandály mohou být součástí jejich boje, ale hrozba, kterou představuje kontaminované ukrajinské obilí, by neměla být podceňována. Tento článek na Global Research je doplněn tříminutovým videem. No a na to předchozí nelze navázat jinak než článkem z novinek. Česká republika neplánuje jít ve šlépějích Polska, Slovenska a Maďarska a nezavede zákaz na dovoz obilí z Ukrajiny. V pondělí to oznámil minister zemědělství Zdeněk Nekula z KDU ČSL s tím, že jednostrané zákazy ze strany našich sousedů a Maďarska jsou v rozporu s podmínkami jednotného trhu Evropské unie i Světové obchodní organizace. V průběhu víkendu jsem téma dovozu zemědělských komodit z Ukrajiny řešil přímo s komisařem pro zemědělství Janušem Vojcechovským. Ptal jsem se ho, jaká bude reakce Evropské komise na oznámený zákaz dovozu ze strany Polska a Maďarska. Jednoznačně mi potvrdil, že podobná jednostranná opatření jsou nepřijatelná, uvedl Nekula. Dosud žádný závadný vzorek. Česko sice dovoz ukrajinských zemědělských komodit nezakázalo, zintenzivnilo však kontroly dovozu u obilovin určených k potravinářskému využití. Dosavadní testy ale zatím neodhalili žádný závadný vzorek, uvedlo ministerstvo zemědělství. Ochrana zdraví českých občanů je pro mě absolutní priorita, proto v intenzivních kontrolách budeme nadále pokračovat a v případě pozitivního nálezu budeme likvidovat celé zásilky, prohlásil Nekula. Rozhodnutím Polska, Slovenska a Maďarska, které se ve snaze ochránit vlastní tehy dovoz ukrajinských obilovin zakázali, se budou tento týden zabývat velvyslanci zemí Evropské unie. Podle informací ČTK budou zástupci státu rozhodovat o prodloužení bezcelního režimu pro veškeré ukrajinské potraviny a zemědělské výrobky, proti němuž mají zmíněné země Evropská komise v pondělí krok Varšavy a Budapešti označila za neakceptovatelný. Tohle tedy stojí za doplnění. My přece víme, že náš hnojařský minister Nekula je ze všech nejlepší ozdoba přístřeší. A také nejchytřejší a nejkrásnější. A proč? No protože pojedl talířek kašičky z toho skvělého ukrajinského obilí. A navíc lidovec by nikdy nelhal. Ne, ne, ne. Stejně jako jeho předseda traktorista. Asi si oba dobře pamatují na černobylskou havárii a vývoj informací o ní. Jen pro osvěžení paměti a pro ty mladší zopakuji: Zdělovací prostředky tenkrát hlásaly: Nebojte se, stala se pouze malá drobná havárie, vše je pod kontrolou a vůbec nic nehrozí. A kdo tvrdí něco jiného, je imperialistický štváč. A dneska? Obilí je kontrolováno, nic nehrozí, přestože všichni okolo tvrdí opak. A kdo nechce ukrajinské obilí, je pro ruský štváč nok, etc., etc. Je přece nad slunce jasné, že to špatné obilí každý pozná, net má klasy velké jako kukuřice. A nebo, že by to skutečně byla kukuřice a stejně kvalitní? Ale jasně, po tom jeho vyjádření jsem už klidný a ať se jdou Slováci, Poláci a Maďaři se svým strašením vycpat. My přece víme, že to obilí, co dováží k nám, je z jiné hromádky, než z té, co šla k ním, což je pochopitelné, neboť je zřejmé, že ukrajinská vláda pod vedením soudruha Fialy by nikdy nešla proti svým, ať už úkáčkům, tak soudruhům z Brusele. Ta péče naší ukrajinské vlády je přímo dojemná. Doposud nás ten Eurosojus skrmil jakýmsi odpadem ze západu, a tak máme nyní konečně k dispozici kvalitní potraviny z východu, tedy pozor, východ končí na východní ukrajinské hranici, aby si náhodou nějaký dezolát nemyslel, že budeme porušovat sankce proti tomu zlotřilému Rusku. A nic nesmíme dbát na to, že různí dezoláti, konspirátoři, průští šváby a jim podobná individua jsou schopná tvrdit, že u nás jsou už lidé na odpad ze západu zvyklí a když teď ještě přibude odpad z východu a až se to všechno smíchá, tak to nikdo ani nepozná. Zvláště když v zájmu zvýraznění chuti to bude dochucováno kvalitním odpadem ze záchodu, protože ptačí trus, o kterém se v EU jedná jako o zvýrazňovači chuti v potravinách, se jeví jako málo výrazný. Ale vraťme se k té východní hranici vyspělé západní civilizace. Je na nejvýš nutné upravit mapy tak, aby z mapy světa to Rusko na dobro zmizelo. Do doby, než se vymyslí, kdo že na tom území žije, navrhuji po vzoru starých map bílá místa s nápisem Zde žijí lvy. A že ten problém někdo zdárně vyřeší, o tom není třeba pochybovat. Za příklad si vezměte to, že dnes stoprocentně víme, že na místě odporného nacisticka se dnes rozkládá rostomilé Německo. Takže závěrem naši milí odpovědní voliči, nenechte se zmást pruskými agenty, kterými se tu tu jen hemží. To jedovaté obilí vozili jen do Polska, Maďarska a na Slovensku, k nám vždy šla a půjde jen a pouze výběrová jakost. Loučím se s vámi s pozdravem, ani zrno nazmar, nazdar. Dnes skončím citátem Xenofona, starořeckého spisovatele, historika, vojevůce a žáka Sokratova. Kdo je ctižádostivý, je podněcován i pochvalou. Některé povahy žízní pochvále, při nejmenším stejně silně, jako jiné pojídle a pití. Teď už se od mikrofonu studia Kali Svobodného rádia loučí a na setkání v pondělí se těší ovšem dáli Bůh a Cenzor Ivan Votava. Nashledanou.